už teď. Dobré odpoledne všichni příznivci strážnice folkloru a taky naší cymbalové muziky Kašava. Já doufám, že už se všichni slyšíme a vidíme. Původně jsme měli tento přenos zahajovat a celý ho provést na narozeninách našeho kamaráda Jirky Durďáka, který dneska slaví padesátiny. Díky nevyzpytatelnosti počasí a celkové atmosféře na tom daném místě jsme to nakonec museli přesunout sem do Základní umělecké školy Štefaníkova ve Zlíně a odtud vás všechny zdravíme. Zahrajeme teďka 25-minutovku věcí, které jsme hráli posledních 5 let. Jsou to věci z dílny Jana Rokity a Antonína Bařinky. Jako první zahrajeme Velehrad. A Velehrad, Velehrad, Velehradské hůna, prenocuj, zanocuj, tejto noci thank you.
našeho publiku, máme tady publiku, a poprosím Lenku Vaculíkovou, aby nám zaspívala Zrálo jabko. Zasere. Thank you.
Moravské filozofické a Martin Peprník. Thank you.
Poslední písnička Jasenské svatební. Bych chtěl moc a moc poděkovat Katce, Magdě, Honzovi a celému štábu, který toto pro všechny příznivce folkloru připravil, protože si myslím, že to je úžasný počin v době, kdy se nemůžeme setkat fyzicky, proto mějme radost tady z tohoto, protože je to parádní. A o to je to pro nás parádnější, že to je 30. výročí od našeho prvního účinkování ve Strážnici, takže i my moc děkujeme za to, že jsme měli možnost tady pro vás dneska večer hrát, podvečer, odpoledne, pardon, to už tak někdy bývá. Vidíte, že 30 let tady někteří nemůžou ani pamatovat, tato kapela prostě za těch svých 47 let historie, prostě 37 let historie prosela spousty muzikantů. A tak já vám poděkuju těm, kteří odešli jako v tomto posledním roce, takže Eva Kočičková, Čiče, děkujeme moc krát a Bára Šálová, Šalali, máváme do Brna a moc děkujeme.
Kubíček, Jarda Kolečkář a Květuška,